Hej, ale nesmíš jet z bomby. Ne, pojedu. Maximálně 30, 40. Nostaurus. Já vidíš, jo, já ty světla jsou po identický. Počkej, jestli to vydrží. Jo. Ale tak už dělejte, už jede u se. Víš tak jenom. A já pojedu takhle. Jo. Drifty. Tak se nevyklo. Ne. Já nepojedu rychle, já nejsem takhle. Řekneš mi, jestli přijdu. Hele, Dana, řekne mi takhle přidat, takhle ubudat. Přidej, uber. Ne, naopak. Jasný, naopak. Přidej, uber. Hele, a ty. Přibližuj a odbližuj. To největší a tady zvláme. Na zadek, vole, zadek se otáčí. Jo. Jo. Píčo, kolena! A moje kolečka! Dobrý. Jo. Aho. Ty píčo. Dobrý. Ale dobře zavím. Ale to je nebezpečný. Jakoby... Cítíš, že prostě ti něco vniklo do těla, chápeš to? Když ti vlíkne jako do kundy, víš co? Pro klous nevíš, že? Tak to taky zacítí holka, ne? Tak ty taky vlastně zacítíš. Tak taky nějak zacítíš, no. Já to způsob smyslu. Jasný. Takže, poučenosti máme dost, tak jdeme do verze. Realitní aplikace. Co nám řekneš ještě? Ještě vám řeknu, že mi začíná bolet jedno koleno tady. Jo. A nyní, tady to bylo video první upoutávka do dalších videí, které jsme nenatáčeli během dvouměsíční pauzy. Kvůli kameramanovi, který jel do Švýcarska, zanechal nás tady na 2 měsíce a košík, až přijde košík, tak on tomu poví více, protože už spolu tak nějak nelítáme, no tak uvidíte dál, co bude příště. Teď jedeme do hypermarketu na Elektra, kámo, tam jsem viděl dneska taký ranec věcí, jeď. Píčo, řídí, pojďme, já mu řídí, dej to. Kde to je, kde to je? Ještě jeď. Ty až takhle tam, vidíš, já už je vidím odsaď. Jo, tady. Tady no, právě. Tady ne, máš ten klokánek a nekka vedle klokánku je co? Elektránek. A tady jaká? Elektránek. Klokánek a elektránek. To počká, tam zajedu, ne? No, to nejpíš, já už vystupuju. Tohle to je úlovek, ano, první úlovek, fotografický Nikon 1, původní, první verze. Za kolik půjde? Tady ten půjde zadarmo, to bude jakoby dodatečný dárek při koupi dvou věcí, které vám právě teďko se snažím zobrazit. Takže, první věc, jelikož jste malíři nebo to je myčka na auto. Nevím. Vypadá to tak. Jo, já no. Babka? Jo. Chcete babku? Dejte babku! Jeli třeba subwoofer? Tak mi dejte. Aspoň stovku. Kolik má výkon? Výkon? To nepíše výkon. Tam píše. Ale kabel je tady. Kde? A jo. Go stop for me! Ani nemusíš schánět. Ani nemusím schánět, už jsem to sehnal. Pane bože, ale ten je pěkný. Samsung. Připoj se ke mně na Bluetooth. Samsung. No tak to bychom měli. Tak jdeme vydávat. Jak to kolo, prach? Na 100%.
Tady máme hlavního herce. Co to si vyhodil? Ním jo. No. To byl asi na koši, vyčuráci. Já vyhoďme furt na koše. Ty piče. To je dobrý. Co, dobrý. A co máš ty, brášku? To je dobrý. Pičovi prakem. Ty pičo, co to máš za televizi? To na koších. Televize. No ukaž, ne? Všechny produkty tam jsou. Produkty? Ale jsou nový, to nejsou ještě ani na trhu, kámo. I normálně to, jo. Tablety a telefon. Co ty na to? A co funguje? Já to neřeším. Ale pojďte mi už vysvětlit, co znamená tady ten nápis. Pojď. Tady to chci vědět, co znamená. Tady to znamená to, že 4 velkofirmy se složily na to, aby udělali jeden projekt pro málo sociálně moc jiných lidí, kteří jsou prostě na sociálkách a tady to. No. A tady budou mobilní domky, kde budou pronajímat byty prostě těm lidem. Fakt jo. No, to si, když si to přečeš pořádně, tak tam to píšou. Jo. Takovou dotaci dostali na to. A Babiš si z toho vzal nejvíc milionů, jo? Nejvíc těch nul, jo? A piču dělá, jo? Každý den tam dělá jenom Bob. Hele, co to je? To je nějaká hudba, nebo co? Subwoofer. Subwoofer. Babiš, jde nám těm. V Teplici. Hele. To nás nemohou pokonit, co? Tím bychom končili naším videem. Ukončit to, no. Prosím tě, neskákej mi do videa, jo? Chcete nás ne, popelnici košiku. No, to se chtěl vědět. Tím se právě ukončit na našem videu, protože už se zase chce hádat, jo? Takže naskle. To se chtěl vědět, ty vole. Kdyby se vlastně jinde vzali, ty pičo. Koša, ty už se nebaví, zda. No, já nevím, já se bavím, ne. Kým? Když se mám s ním o čem bavit, tak to jde. A jako když člověk žádný, že mám něco v ruce. Odkud jste to tak asi dali? Kdyby to vzal jinde košíku, když z popelnice. No to když si to třeba ukrat tamhle. A já kradu, jo? Já kradu. Hej, a Dane, ještě přijď, kolik uděláš? Přijdeš od něj za chvíli? No já si to vůbec uzmenu. No tak běž to zjistit a pak přijď sám, pak ještě natočíme. Já nepotřebuji, mám tam ještě v to je. Já si čekám už. Fakt, ty už jsi zařízen. Já už jsem zařízen, přesně. Pojď tady na svítko, kámo. Jo, ale pojď tady na světlo. Ať tě aspoň vidím, pojď tady, koš. No, tak video, ne, si chtěl natočit more celou dobu. To byla náhoda, blbec, že jsem vás potkal, viď? Jo. Jinak by to ani to video nemohlo být. Jo. Aby to věděl. Duždovi. Co? Dužda. Nežíme. Lukáš Dužda. No. Jo, já mu napíšu, ale to, tak si to s ním nahrajte, já vám natočím klip. No, teď já jsem to chtěl. Jo. Jo, s tobou chci něco řešit. Jo. Dobrý. Jinak já nevím, že co jsi dělal odpoledne, vole? Já. No. Pracoval. Jo, když se tě tam viděl se plákat, vole. Kde? Na to dneska, odpoledne. No, jsi akorát odjížděl, když já jsem přišel, vole. To bylo včera. Teď, vole, tak tam byl mucha. Proč sedíš v autě ještě připoutaný? Ne, ne. Nové nevylez, nové, víš co to je? Ty jsi mrtka. Po druhý, mrtka je nevíš, ten, kdo ráno oblíká. Sorry, ale more. Hele, já to tam dám, ale more. Děláš mrtvýho brouka, ty. Nebaví mě fetovat a mám hromadu peněz, to jsem neřekl, vole. Jo, že máš fůru peněz. Co mě vyhodil? Fakt? Proč? Na co mě vyhodil, jsou? Vy, štěstí nepřinesou. Vůbec ne, jako co, štěstí nepřinese. No peníze, štěstí. Ty mě přinesli, já jsem je vyhodil. Co s ním mám, more? Kam se vyhodil? Do automatu. Fakt, jo. Jsi prohrál. To je jak kdyby se mě vyhodil. No to jo. No. A kam tě pustili? Bufa. Tady do McDonaldu. To no. Tak kde si jde asi herna, ty píčo. Co? Tam musíš mít test. No jak to, že já ho nemusel? Ty víš, kdo já jsem, more? Nevíš. Ty nevíš, kdo já jsem? Uvidíš, poznáš, more, uslyšíš. Kolik jsi prohrál? Já nevím, more, já jsem na ní ne. To hrálo mě, ne, ne já. On si to hrálo se mnou, ne já s ním. Víš? Fakt, já nevím normálně, co to bylo za mrtku. Kolik jsi prohrál? 500 třeba, 400. 17 tisíc. Já už to neberu, jakou dobu? No jak dlouho? Dlouho. Neberu. No fakt, proto jsem měl hromadu, protože jsem ušetřil, ne? Jo. Rozumíš? Jo, takže já 2 měsíce, co jsem tady nebyl, tak ty si nefetoval. Já už ne, no, už dlouho. Jo, takový tak. Měsíc. A nechci fetovat. Proč bych říkal, že fetovat, já ti nebudu nic takového říkat, tak to vůbec takové věci nedělám. Oregon. A přitom si sjetej ty, vole, já nevím. Vy jste přišli za mnou sjetíte. V noci tohle chodíte za mnou. Ty pičové. Dávno jsme měli spát, že? To je ono. Jdi domů spát, vole, nebudu fetovaný. Kolik je hodin teď?
Budeme točit, jdeme točit další video jiný. No, popování zase, nebo sněhování, takový věci. Ale to bude blbě v zimě přece. Tak tady uděláme si ten, uměli si. Jo. To cígo jsem, dík za to cígo dávám. Los Taurus.